To tábor praktických muzikantů. Jo. To znamená, že prostě muzikant, když má prostě možnost se ukázat publiku, tak je šťastný a je to prostě motivace a je to splnění toho cíle, proč na ten nástroj hraje nebo proč zpívá. A tady se jim to děje každý večer, že každý, kdokoliv se cokoliv během toho dne naučí, tak to tady může prostě vyprezentovat, předvést. A jsou tady právě děcka, jak začínající, tak středně pokročilí lidi, kteří k nám jezdí na ten tábor třeba 10 let, takže prostě je to opravdu jako ten tým je neuvěřitelně pestrej a samozřejmě ty zkušený a starší motivují ty začínající. Takže si domnívám, že je tady myšleno opravdu na všechno. To probíhá na tom táboře tady, to znamená, jako když bychom vzali, já nevím, celý ten den, tak je takhle o tom hraní, nebo jak co ještě děláte? Dopoledne jako se hraje a odpoledne je nějaký program, prostě sporty a ještě jsou nějaký zkoušky. Look through the eyes, your love like eyes, one love can't care my pain, your dream. Jak jsi se k tomu nachomitla ty? No tak, že jo, vždycky tady je nějaký nápad na písničku a potom se zhání nějaký lidi, takže mě pan učitel poprosil, jestli bych nemohla zaspívat a potom se mi i v té kapele začalo líbit a nějak bychom mohli pokračovat aj. We got a celebration of time to speed down to it. Let's go celebrate and have a good time. Speed down to it. We've got to celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Let's celebrate. Sweet dance tonight. Yeah, let's celebrate. It's not tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. Speed down tonight. We're gonna celebrate.